Řekni mi, kde to nahrává, já to nepoznám. Už to nahrává! A už to nahrává! Šalala! A štiky už to nahrává! Šalala! Štiky už to nahrává! Šalala! Štiky už to nahrává! Štiky inženýr! Šalala! Štiky inženýr! Šalala! Štiky inženýr! A teď pojedem do italský, šalalalala, protože je štiky inženýr. Šalalalala, teď pojedem do italský, šalalalala, protože je štiky inženýr. Hej, hej! Zrozliháte, dobrý. A štíky je inženýr, šalalalala, hej, štíky je inženýr, šalalalala, štíky je inženýr, šalalalala, štíky je inženýr, hej, hej! Kundy, už je venku, jeeej! A smol je venku, šalalalala, hej, smol je venku, šalalalala, smol je... A před náma jsou hasiči, šalalalala, hej, před náma jsou hasiči, šalalalala, před náma jsou hasiči, šalalalala, před náma jsou hasiči, hej, hej! Protože štíky je inženýr, šalalalala, hej, štíky je inženýr, šalalalala, národní divadlo, šalalalala, štíky je inženýr, hej, hej! A Národní divadlo už o tom ví. Šalalala. Hej, že štíky je inženýr. Šalalala. Národní divadlo už o tom ví. Šalalala. Že štíky je inženýr. Hej, hej. A to je všechno. Jo, teď jo, teď jo, teď akorát. Ahoj. Jak jsi to udělal? Vůbec nevím, jak jsem to udělal. Ale to dobrý. Jak jsi to udělal? Hlavně neoslaný řidiče. Teď to budete vidět, teď to budete vidět. Teď budete super vidět. Blížíme se do finále, ty vole. Myslím, že to ještě nový. Tak a co? Teď za to vemem. Cože? Nový video. Štěj, vole! Štěj, inženýr! Počkej, čalalala! Štěj, inženýr! Čalalala! Štěj, inženýr! Hej, hej! Policajti. 22, 35. Víte, proč tam tak...